Hry z období holokaustu zpravidla nebývají veselé, stejně jako nebyla veselá ona doba. Náš příběh v růžových brýlích je ale trochu jiný. Samozřejmě nám připomíná to, na co bychom ani dnes zapomínat neměli, ale zároveň nám ukazuje, že i v tak těžkých chvílích lidem nechyběl humor, laskavost a především velká touha po přátelství. Pojďte, dáme si spolu čaj. Děkuji. Vlastně vůbec nevím, jak začít. Hru dvou amerických autorek Růžové brýle jsem na repertoár svého divadla Ungelet nasadil ze dvou důvodů. Tím prvním důvodem byla samozřejmě kvalita hry. Je to velice poutavý, přímo strhující příběh, který diváka vcucne do děje. Má dvě velké hrdinky, dvě zcela odlišné ženy, jednu syrovou majitelku irského podniku, takové irské hospůdky, a majitelku židovského lahůdkářství. No a tyhle dvě role nabízí velké herecké příležitosti dvěma vynikajícím českým herečkám, Zuzaně Bičovské a Hance Maciuchové. Jsem moc rád, že Zuzana mou nabídku přijala, protože v Ungeltu hrála už ve dvou hrách a v této roli se vlastně po letech k nám do Ungeltu, a jak pravila, ráda vrací. Hraju roli Pek Aureliový. A to je vlastně holčička, která vypráví celý ten příběh. Je chytrá, myslím si, že je chytrá. A vlastně zábavná a snaží se všechno brát s nadhledem. Je to rakouská židovka, která emigrovala do Ameriky. Velmi uzavřená, akorátní paní. Hra Růžové brýle nám neukazuje pouze povahové rozdíly mezi tichou a skromnou Rose a ráznou a poněkud živelnější Aureliovou, ale také rozdíly mezi Rosinou vírou židovskou a irským křesťanstvím Lady Aureliové. No, je to úplně jiné než dnes vlastně, jako všechno. Vnímám to tak jako, vlastně ty děti neměly skoro vůbec nic. Myslím si, že teďka je to mnohem lepší, díky Bohu. A to tak stane. Jako Rosa Fleischmannová, života běh. Rozumíte, co se dá dělat? V té době teprve na ní začala doléhat existence její rodiny v Evropě. Rok 1938 byl začátek jako toho všeho, co potom eskalovalo v druhé světové válce. Ale jako za mě, řeknu vám, že nevím. A to jsem střelec, řekla bych dokonce, že i odvážný střelec, ale jestli bych měla odvahu a sílu tuhle tu komplikovanou dobu žít, protože té nespravedlnosti všude bylo tolik, že bych to asi zoufale těžce vydýchávala. Řekni mu přidat jméno sestry, švagra. Kolik jich budou muset zabít rovnou na ulici, než zvednou ty zadky. Vykřikováním na ulici nic nezměníte. Dalším výrazným faktorem celého příběhu je vznik nečekaného přátelství ve velmi komplikované době. Přátelství je dar. Přála bych přátelství jako každému, protože ulehčuje, objímá, taky třeba vyžaduje, ale je to dar. A co je největším doporučením ke shlédnutí tohoto představení? Skvělé herecké obsazení, Hana Maciuchová v roli Rose, Zuzana Bidžovská v roli Lady Aureliové, kterým skvěle sekunduje mladička Sabina Rojková, co by průvodkyně příběhem. No a zdůraznit musíme také bravurní režijní zpracování Lucie Bělohradské. Myslím si, že by ji měli vidět kvůli tomu, aby jako vlastně co se dělo v té době, aby se to, možná se to spousta diváků může připomenout. A spousta diváků tu dobu zažilo, takže se na to takhle může podívat. A taky je to hodně hezký příběh. Potřebuju je najít. Lidi,
přece nezmizí jen tak z povrchu země. No, tak začněte nahoře, pokračujte dolů. Ale jsme v Americe, nahoře je ten pan Roosevelt. Řeknu jenom, že když mi Milan Hein dal ten text a já jsem si ho přečetla, tak jsem prostě chtěla tu věc hrát, protože si myslím, že ty růžové brýle jsou, že mnoho lidí kolem nás málo využívá svých znalostí. Existuje dost povrchně, lehkomyslně, líně. Je to přirozené, ale v určitých společenských situacích je velmi dobře, když se lidé kolem nás rychle orientují a jsou v obraze a nedívají se na svět kolem sebe jen růžovými brýlemi. A kde máte schánět ty růžové brýle? To netuším. Chodíte do Ungeltu na herce a tak tomu patrně je, tak si růžové brýle nenechte ujít.